aplikacích, to znamená většina transponderů nebo většina SFP plusek, který jsou longholový, tak používají vertical cavity lasery. Důvod je jednoduchý, chová se to jako letka, jednoduše se to moduluje a má to rozumnou spektrální charakteristiku. Proměření, pokud se používají, tak se používají speciální zdroje, které mají třeba 4 zkombinovaný VCSL, který svítí ve 4 bodech do multimodového vlákna. Jinak bych se tím asi nezabýval, nebylo to v plánu. SPčko, připojíme si spektrák. Přímo. Můj nebo váš? Chcete váš? To je jedna. Máte na něm nějaký náměry? Jsem připravený. Co v tom bude, ne? To použil spektrum. Jsou tam nějaký náměry? Pepo, máš nějaký náměry? Něco bych tam jako by měl, ale nikdo se nechce přiznat, takže ty škody. Máš zajímavé toho, co tam vyskočí. Hele, co byš? My určitě máme obyčejní. Mám takový drobný nápad. Ty máš... Mám si tady skoro DVDMko. Děláš mi LCčko na SCčko. Rovný na LC. Co máte ve spektráku? Tak já si s tou udělám LCčko, jestli vám to nevadí. Tady asi ne, ale labu asi nám. Názorně vám ukážu výhodu univerzálních interfejsů, to je vaše SCčko. Tohle je moje LCčko. Zodpovědně řečeno, většina těch spektráků měří na transponderech. A většina těch transponderů je LCčkových. To znamená, vřele doporučuji doplnit si ke spektráku LCčkový chtěl bych hoříšky koupit, ne? Ořech a těchto asi. Teď si rozsvítíme 100GB CFPčku, kde budeme tam mít, teď nevím jaký je, možná 10, možná 4 volnový dílky. Ale budeme to používat jako zdroj proti tomu spektráku, budeme měřit ve své podstatě na živém systému. Tak,
to je obrazovka vašeho spektráku, co se týče nastavení. Pokud ten spektrák nabootuje, tak první, co dělá, že si každý ten spektrák, jak BPčko, tak SPčko má vystavěný DFBčkový laser, který používá jako referenci vlnové dílky. To znamená, na začátku on si dělá offset nulling a nastavuje si absolutní vlnovou délku podle zdroje z toho vestavěného zdroje. Druhá varianta je, dá se použít uživatelské nastavení, pokud byste měli v labu třeba svoji HCN celu, tak se dá nastavit na přesnou vlnovou dílku nějakého jiného zdroje. Dá se tím snížit nejistota toho měření. V terénu většina 99% lidí používá tu kalibraci toho přístroje. Tak. Pokud o daném systému nevíte vůbec nic a chcete ho změřit, tak je tady funkce, která se jmenuje Discover, kde si ten spektrák vezme největší šířku okna a nějaký dvě nastavení a zkoumá, jaký vlnový dílky jsou k tomu systému, k tomu spektráku připojený. Můžeme dát Discover, anebo my víme, že to bude nějaký. My nevíme vlastně. Nám do toho nic nesvítí, protože nemáme zapnutý 100 GB. Prosím, Božek. Dobrý den, já jsem vprostřed prezentace, můžete mi zavolat někdy jindy. Díky, naschle. Do 5 hodin. Díky, naschle. Tazatelka, to jsem snad měl. Záleží, co nám víme. Poptávka nabídka. Mně se ztratila totiž jedna dodávka. Terorista. Spíš nějaký lupiči. To je pending unsensitive patchcore, takže to je to jedno. Tak. Svítí to. Použil jsem Discover. Discover udělalo to, že si vzalo měření v celém rozsahu vlnových dílek od O-bandu do U-bandu a zjistilo, že to je pouze v C plus L, takže si omezilo šířku pásma.
Discover se dá použít pouze na, rychlej check toho, kde se vlnový dílky nebo kde ten systém pracuje. Většina lidí, kteří jdou někde měřit, stejně ví, který vlnový dílky budete měřit. To znamená, ve většině případů, pokud je to čistý DVDM, tak pracuje v C-bandu. Znamená, klepnete jenom na C-čko, on si nastaví rozsah vlnových dílek. Pokud nastavujete větší rozsah vlnových dílek, tak jediná změna je, že to trvá díl, protože ten monochromátor vlastně skenuje větší část toho spektra. Ničím jiným se to neliší. V okamžiku, kdy víme, jakou aplikaci budeme měřit, tak je tady okno. Který se jmenuje Mode a je to pro měření na VDM nebo DVDM systémech, Drift Mode, Spectral Transmittance, kvalifikace zesilovačů a kvalifikace zdrojů. Jsou přednastavené aplikace toho spektrálního analyzátoru. My se teďka budeme pohybovat jakoby v DVDM-kovým systému, to znamená, zůstaneme v tom nastavení VDM a máme tady všechny možnosti nastavení typu měření. Typ měření, pokud víme, že měříme systém, který je pouze s amplitudově modulovanýma signálama, tak používáme buďto single nebo averaging pro ad hoc kvalifikaci toho DVDM signálu. V případě, že děláme nějaké nastavení, kde se nám budou měnit parametry, tak můžeme měřit v real timeu, to je ve své podstatě, že nám skenuje trvale ten spektrální analyzátor a ty další dvě volby je inband a inband. Inband znamená, že ten spektrální analyzátor, kromě toho, že tam má monochromátor, tak má na vstupu ještě polarizační kontroler. Ten polarizační kontroler se bude trvale otáčet a bude nám měřit, jak ten signál vypadá v jednotlivých polarizacích. Dělá to z toho důvodu, aby korektně vyhodnotil inbandový šum. Inbandový šum, ten spektrální analyzátor musí rozhodnout, která část toho měřeného signálu je polarizovaná a která část toho signálu je randomly polarized nebo nepolarizovaná. Polarizovaná část signálu je vždycky z laserových zdrojů. Laser je vždycky polarizovaný. Elektrony na nějakou úroveň pak padají dolů, vždycky svítějí s jednou polarizací. EDFA nebo SOAčko je randomly polarized, protože vlastně bříjíte x úrovní. To znamená, že tam nebude žádná převládající polarizace v té zesilované části. To je důvod, pokud se dělá tyhle dvě první varianty single and averaging používáte v signálech, které mají jednu polarizaci. To znamená, v okamžiku, kdy charakterizujete třeba transponder, který je bez FP, nebo transponder, kde nemáte RO-ADM multiplexy. V okamžiku, kdy ten signál má nějakou část inbandového šumu, to znamená za RO-ADM nebo se zesilovačema nebo s něčím podobným, tak vždycky se musí používat inbandové vyhodnocení. Rozdíl mezi těma dvěma je, v těle prvních dvou ten spektrák používá ten polarizační kontroler pouze jako scrambler, tak, aby si snížil polarizační závislost toho měření. V těchto posledních dvou ten polarizační kontroler používá skutečně jako polarizační kontroler, to znamená, že měří v jednotlivých polarizacích, v jednotlivých polohách toho polarizačního kontroleru. Ten spekták vypadá, tohle je náš vstupní konektor, za ním je polarizační kontroler.
je Polarization Beam Splitter, což není nic jiného než polarizačně závislý splitter, kde na jednou výstupu je řekněme 0 stupňů a na druhém je 90 stupňů. A pak jsou ty dva nezávislý monochromátory, to je to okno, který se dívá vlastně na všechny vlnové dílky. Jak to funguje? Tunik. Jak to funguje? V případě, že máme kanál, který nám jde přes ROADM multiplexy, tak mám vždycky část toho signálu, která je přímo z toho laseru, a část toho signálu, která je z nějakého řetěze těch rekonfigurovatelných multiplexů, kde každý kanál je to celý ten ROADM je zesilovaný, nebo jednotlivý kanály jsou zesilovaný. To znamená, tahle část bude z nějakého řetězu těch zesilovačů. To znamená, tohle je ta nepolarizovaná část. Tohle je ta polarizovaná část. Jak ten spektrák funguje? Pokud měříme v režimu in-band, tak to znamená, že ten spektrák bude měřit v různých polohách toho polarizačního kontroléru. To znamená, že na prvním měření na výstupu uvidí něco. Vstup. Toto je náš vstup. Jedna poloha v Polarization Beam Splitteru vidí něco takovýhleho, druhá vidí něco takovýhleho. Řekněme první poloha. Druhá poloha vidí něco takovýhle. Druhá poloha vidí něco takovýhleho. Co z toho vyplývá? Tahle část nám zůstává trvale stejná. V obou dvou polarizacích, v 0 degrees a v 90 stupních, je stále stejná. To znamená, tohle je část, která jde z těch zesilovačů, protože se vlivem polohy polarization beam splitteru a vliv v rozdělení na 0 a 90 se nemění. Rozdělila se na jednu polovinu. To znamená, že pro tu nepolarizovanou část ten polarization beam splitter funguje jako splitter 1 na 2. To znamená, rozdělil tu část toho nepolarizovaného signálu na dvě stejné části a tím to hasne. Pro polarizovanou část toho signálu, to, co je z toho laseru, tak změna polohy toho polarizačního kontroléru znamená, že se mění úroveň toho daného signálu podle polohy toho polarizačního kontroléru. To znamená, polohou toho polarizačního kontroléru my jsme schopni zjistit, že toto je část, která odpovídá našemu laseru. V okamžiku, kdy budeme měřit signál to noise ratio, tak my potřebujeme vědět, jaká je úroveň toho šumu uvnitř toho kanálu. Pokud bychom použili standardní měření single nebo averaging, tak používáme ITUT auto band vyhodnocení šumu, to znamená, že bychom změřili pro 100 gigový spacing 50 úroveň šumu tady a tady, a řekli bychom, že úroveň šumu nebo signál to noise ratio bude tohle, což není pravda. Úroveň šumu bude právě na úrovni úrovně signálu z toho chainu těch zesilovačů. Zase existují různé metody. Expo používá polarization diversity, to znamená zkoumá, která část signálu se mění a která ne.
a z toho dělá vyhodnocení. To znamená, v případě expa my vezmeme, ano, tahle část signálu se měnila, a pak i matematicky uděláme amplification na peak power toho daného signálu, tak jak jsme ho viděli na vstupu. To je jedna metoda, ta se jmenuje polarization diversity, to znamená, že se díváme na polohy v jednotlivých polarizacích toho polarizačního, ve stavech toho polarizačního kontroléru. Další metoda může být polarization nulling, kde my se snažíme ten polarizační kontroler nastavit tak, aby jsme trefili přesně polarizaci toho daného laseru. To znamená, řekněme, že on má polarizaci takovouhle a my se snažíme tím polarizačním kontrolérem dostat tak, aby jsme na jednom výstupu měli plnej ten kanál přesně podle polarizace toho daného kanálu a v tom druhém výstupu o 90 stupňů posunutým, aby byl jenom šum toho zesilovače. To je takzvaný polarization nulling. Polarization nulling má jednu neuvěřitelnou nevýhodu. Dá se použít pro kvalifikaci signálů, které jsou přímo za transponderem, kde ten signál není ovlivněný PMDčkem. Kdy bude na vlákně PMDčko? Vždycky. To znamená, pokud nám projde signál jakýmkoliv vláknem, vždycky nám bude nějakým způsobem ovlivňovat daný signál. Že bude docházet k nějaký depolarizaci toho signálu. To znamená, že pokud používám polarization nulling, tak ta metoda má větší nejistotu měření než polarization diversity. Protože část toho signálu polarizovaného je depolarizovaná vlivem PMDčka. To znamená vždycky se dívat, jaký typ spektráku nebo jak ten spektrák dělá inbandový vyhodnocení. Takže teďka máme signál, který nebudeme ho vyhodnocovat jako inbandový, protože nemáme mezi zdrojem a naším spektrákem není nic, co by mohlo nelineárně ovlivnit šum toho daného signálu. To znamená, že můžeme v klidu použít out-of-bandový vyhodnocení šumu. Ve většině případů se používá averaging třeba 8 měření, tak aby jsme neměřili tohle je typický příklad, jak si blbě nastavit spektra. Že nevidíme všechny volnové dílky. Takže si nastavíme nějaký rozsah podle toho, jak náš, který na rozsahu volnový dílek ten systém svítí. Tady vidíme všech 10 volnových dílek toho systému. Když se podíváme na výsledky, tak vyhodnocuje vlnovou dílku, delta vlnové délky, protože zjistil v Discovery, že to je s největší pravděpodobností 100 gigový transponder, takže si podle toho nastavil grid na 100 gigový transponder a má předepsaný, jaký maximální drift nebo odchylku od nominální vlnové dílky ty jednotlivý kanály můžou mít. Výkonové parametry a signal to noise ratio plus signal to noise ratio vyhodnocovaný podle IEC a další parametry bandwidth na poklesu o 3 decibely, to je full width half maximum,
to je, v jakém rozsahu vlnový dílek je polovina výkonu daného signálu. Full width half maximum, to je poměrně dobrý parametr, protože to je, ten vám udává, kde máte výkonový parametr, nebo kde máte špičku výkonu toho daného transponderu. Co se týče analýzy, tak dokážete si vybrat, jak jsem říkal, nastavení pro IT/UT gridy se 100 gigovým, 200 gigovým, 50 gigovým spacingem, anebo si udělat svý vlastní nastavení pro daný typ DVDM systému, kde si vy přímo vydefinujete, v jakém rozsahu vlnový dílek, jaký parametry chcete zkoumat třeba na šířku pásem pro jednotlivý kanály a podobně. Operátoři to většinou dělají tak, že si pro jednotlivý měřící body nadefinují svý vlastní favorite configuration a ty lidi, kteří měří, tak používají jenom ty přednastavené konfigurace. Pokud děláte expertní měření, tak musíte nastavovat rozsah vlnových dílek tak, abyste je tam měli všechny. Pak musíte o jednotlivých vlnových dílkách vědět, zdali jsou amplitudově nebo fázově modulovaný. To znamená, že u každého kanálu si potom musíte nastavovat, pokud si vybereme jeden kanál, tak si pro každý kanál nastavujete, v jakém rozsahu, jakou šířku pásma budete používat, jaký vyhodnocení výkonu budete používat, zdali peak power, zdali channel power nebo integrated power. Channel power bude odpovídat tomu, jak máte zadaný v analýze channel width. Total channel power bude spektrák si vezme, kde uvidí úroveň šumu a v tom rozsahu vlnových dílek bude vyhodnocovat, bude integrovat celkový výkon v tom daném kanálu. Plus můžete si vydefinovat, v jakém rozsahu bude vyhodnocovat šum, nebo si můžete nastavit thresholdy pro jednotlivý kanály. Ale tohle to většinou dělá, tohle při expertním měření neděláte, protože vy pak děláte post-processing pro jednotlivý kanály samostatně. Tohle by dělal operátor, který by si připravoval danou konfiguraci pro daný měřící bod, kterou pak bude následně používat třeba 10 let, jak dlouho bude používat ten daný systém. Tak, tohle bylo nastavení pro jednotlivý kanály. Thresholdy, ty odpovídají nastavení, jaký favorite configuration jsme si vybrali. Jedna věc, kterou jsem zmínil, tady je nastavení resolution bandwidth pro přepočet signal to noise ratio. To znamená, když se podíváme na váš spektrák, tak vždycky v rohu v polovině píše, s jakým RBV měřil ten daný náměr. Tady vidíte, že jsme to měřili s 31 pikometrama. Pokud se podíváme na nastavení analýzy, tak ten přepočítával signál to noise ratio pro 0,1 nanometru, to znamená pro 100 pikometrů. Tam nám vzal vlastně 3 ty okna vedle sebe a v tuhle hodnotu používal pro vyhodnocení šumu. Důležitý parametr ve většině případů, pokud vám někdo říká, že blbě vyšel signál to noise ratio, tak je to většinou o tom, že má špatně nastavený RBV pro přepočet. Tak. To bylo preferences. Preferenci jsou formální nastavení toho spektráku. Jediné, co je důležitý v displeji, ten spektrák, to vám udává vlnový dílek
podmínky v nanometrech nebo v terahercích. Pro optiky je to většinou vždycky v nanometrech, protože oni dělají kompenzace a veškerý nastavení v nanometrech. Pro přenosáře je to většinou v terahercech, protože ty si zase pamatujou číslo kanálu podle posledních tří digitů v terahercovém náměru. Pak jsou tady formální nastavení, jestli ukazuje nebo neukazuje kanály, které jsou prázdné, jestli je barevný nebo není a podobné věci. Tak. To bylo pro jednoduché nastavení spektráku, pokud děláte měření na DVDkovém systému. Pak je tady věc, která se jmenuje drift. Ta se používá v okamžiku, kdy děláte dlouhodobé měření stability DVD signálu, anebo děláte dlouhodobé měření třeba v řeži a děláte to včetně driftu vlnových dílek a podobných věcí. To znamená, pustíte tam spektrák, řeknete, že vám bude dělat jedno měření a bude ho dělat třeba 24 že děláme 24 hodinový měření a děláme ho každých 5 minut. To byl špatný příklad, stopnu to. Řekněme, že děláme 10minutový měření, aby jsme z toho něco měli. Po 10 vteřinách. A teď ten spektrák nebude dělat nic jiného, než že po těch 10 vteřinách nám udělá sken a změří si všechny vlnové dílky. Změří si, kolik je výkon a kolik je signál to noise ratio, a to bude měřit, to bude pro jednotlivý kanály nám to bude ukazovat jako funkci času. To znamená, máte tam přímo vývoj, jak se vám měnil útlum, nebo jak se vám měnil výkon toho daného zdroje. To má celý zpracování jako funkce času. Vlastně tohle nastavení nebo tenhle drift mode se většinou používá na akceptační testy. Řekněme, že někdo dodá DVDkový systém a má předepsaný, že 24 hodin maximální drift vlnových dílek může být 10 GHz nebo něco podobného. Nasadíte spektrák a budete kontrolovat, zdali vlnová dílka nedriftuje o víc než to, co definuje dodavatel toho systému. Že tady nám měří, pokud to úspěšně smačkneme, počkáme si na další, tady vidíme, že nám vlnová dílka zůstává stabilní, výkon nám šel o nějakých 5 decibelů dolů. Tohle je zjednodušený způsob. Pokud chcete degradovat spektrák na měřák optického výkonu, tak si vyberete vhodný zdroj,
nadefinujete si šířku pásma, v jakým chcete měřit, tak abyste ho omezili třeba jako germániový detektor a uděláte si vyhodnocení a on vám z toho bude přímo vyhodnocovat křivku, kterou vy si potom můžete přepočítat na, na útlum daného vlákna. Tohle je samozřejmě pro každou volnou dílku. Teďka jsme se dívali na těch 1530, když klepnu na tu, na jakoukoliv jinou, tak to jsou, tohle jsou výsledky pro tu volnou dílku, kterou jsem vybíral. Tohle je vlastní náměr. Zase ho máme blbě nastavený, protože jsem tam nechal pouze sípen. Že vždycky se dívejte, v jakém rozsahu vlnových dílek, proto nám to vyhodnocuje jenom 5 vlnových dílek, ne všech 10, který máme v tom transponderu. A výsledky za jednotlivý kanály zase podle preferenci, s kterým máme nastavený. Jasný? Takže tohle stopnu. Další mod je spectral transmittance. Je to například pro kvalifikaci spektrální charakteristiky nějakých komponentů, který dáváte do sítě. To znamená, řekněme, že chceme měřit spektrální charakteristiku tohodle daného patchcordu, takže bychom udělali nejdřív měření referenční měření toho zdroje, který budeme používat pro kvalifikaci. Tohle. Pardon. To je, jak vypadá náš vstup. Teďka vložíme součástku, kterou chceme kvalifikovat. Děláme druhý měření. To je to posunutý výkonově nahoru. A v tomhle rozsahu vlnových dílek, jenom tím, že jsem to ohnul, tak se tam zvýšil poměrně vyrovnaně útlum toho daného kabelu. Pokud byste měli třeba spektrálně selektivní filtr a širokopásmový zdroj, který máte širokopásmový zdroj k tomu CDčku, PMDčku, použijete ten jako referenční vstupní zdroj, s ním si uděláte referenci, změříte si svůj komponent, kde chcete dělat spektrální charakteristiku a to, co vám vypadne, ta modrá křivka, je spektrální charakteristika toho, té dané součástky. Nebo chcete měřit attenuation profile nějakého vlákna, když už ho chcete měřit, zase použijete širokopásmový zdroj, uděláte referenční měření, druhý měření na výstupu za tou trasou a to, co vám vyjde jako modrá, to je vaše útlumová charakteristika nebo váš attenuation profile. Takže všechny hračky na to ve své podstatě máte, pokud chcete dělat vyhodnocení attenuation profile. Není předepsaný, je to ve své podstatě do směření na houby. Ve většině případů tahle charakteristika se používá skutečně pro spektrálně závislý nebo spektrálně selektivní součástky. Znamená, pokud používáte třeba nějaké dropy, které filtrují část vlnových dílek, tak to byl spectral transmittance. Další mod je EDFA. EDFA, jsou tady nějaký náměry? Máš
EDFA zase funguje velmi podobně jako Spectral Transmittance. Uděláme první měření před EDFAčkem, druhý měření za EDFAčkem a software nám přímo spočítá šumové čísla pro všechny vlnové dílky, které jsou zesilované tou danou ETFou nebo tím daným Ramanem. A to je celé. Já zkusím najít nějaký dva náměry, aspoň abyste to viděli. Možná nějaký náměr mám. Neříkejte, že ten spektrák používáte, i tam nejsou žádný náměr. Většinou to letí přesto na USB. Processing používáte prakticky ten samý graficky, ten samý software, jako je na vlastním měřáku. Načteme si jeden náměr jako input trace, druhý náměr jako output. A pokud se podíváme na výsledky, tak je pro jednotlivý vlnový dílky je vstupní a výstupní signál, šumový číslo zesílení šumu, jaký je zesílení celého toho ETFy, jaký šumový číslo, to jsem říkal, a vlastně komplet charakteristika pro jednotlivý kanál. Pak máte jednotlivý výsledky samostatně pro každou vlnovou dílku 2. To bylo EDFAčka. Poslední mod je pro vyhodnocení DFBček a Fabry Perotů. Pro DFBčka je to vlastně o tom, že on bude vyhodnocovat, máme nějaký DFBčkový zdroj. To nám nevyhodnotí, protože to je pro jeden kanál.
tomhle modu se vyhodnocují jenom DFBčka a Fabry Perotti. Pro DFBčko ten spektrák předpokládá, že vidí pouze jeden kanál. Pokud jich vidí víc jako v tomhle náměru, já nemám žádný náměr s sebou, pokud jich vidí víc, tak tu analýzu nedělá. Pro Fabry... Takže tu volnou délku úplně? A vyseknout z toho jen on, mohli bychom, kdybyste tady měli... No já mám? Opět použijeme, co máme. Přepojíme na váš spektrák. Tak. Chceme udělat vyhodnocení DFBčkovýho laseru. Který nám svítí na 13.10. Takže když se podíváme, on automaticky našel, předpokládá jeden jediný pík, řekne nám centrální vlnovou dílku, výkon toho laseru, šířku zleva zprava, pro site mody a spacing. Pro Fabry Perro jediný rozdíl mezi DFBčkovým a Fabry Perro vyhodnocením je, že pro Fabry Perro nám ještě udělá gaussovské proložení a vlastně udělá tam gaussovskou křivku podle tvaru toho spektra toho signálu. Tak to je k jednotlivým módům. Pak já to přepnu ještě na jednu. Dáme jsme se bavili o vyhodnocení v inbandu a v i-inbandu. Já to pustím na i-inband, který dělá 400 nebo 800 nastavení pozice toho polarizačního kontroléru. Thank you.
pustím a dáme další přestávku, protože to měření nějakou dobu trvá a pak se podíváme na, na to, co nám to pošle, co nám to udělá za výsledky. Aha, a než řeknu si prosím. Modifying structure. Tadyhle, kolik těch měření dělá? A. To vám neukážu, protože vy to nemáte koupený na, ty, na tom spektru. Tam je softwarový option, který umí vyhodnocovat nelinární jevy nebo vliv nelinárních jevů na na jednotlivý kanály. Já pustím pak můj spektrák a ukážu vám to na něm. Tohle necháme doběhnout a porovnáme aspoň měření těch dvou spektráků, toho vašeho BPčka a mýho s menším rozlišením. Další tak. Jinak důvod, proč jsem to přehodil na, na můj spektrák, ten, tenhle spektrák je vybavený ještě funkcionalitou, která se jmenuje WDM Investigator. To je právě vyhodnocování vlivu PMDčka nebo DGDčka na jednotlivý kanály, vlivu nelineárních jevů a podobných věcí. Přímo ten spektrální analyzátor dělá tohle vyhodnocení. To je to poslední okýnko, to na tom vašem není. Tady rozdíl, který vidíte, já mám zase tupější spektrák, to znamená, mám větší šířku okna, bude to měření bude víc ovlivněný šumem. Tohle je typický příklad špatně provedeného měření. Důvod je jednoduchý, mám nastavený kanály pro DVDMkový raster a úroveň detekce mám danou tak nízko, že mi to bere všechen šum, který je mezi kanálama a vyhodnocuje to jako DVDMkový otevřený kanály. To znamená, tohle je příklad blbě udělaného měření. Podíváme se na ten WDM Investigator a pak uděláme to měření tak, jak by mělo být provedeno. Ale pokud se podíváte, tak ty kanály padají do 100 gigového rastru, to znamená, číslo nám to kanály toho CFPčka, jako kdyby to byly kanály DVDMka. Tohle je příklad, jak se dá udělat jednoduchý měření, jednoduchá prezentace skoro VDM signálu a měření spektrákem. Tady dole je v jaký části toho měření jsme. Je tam vidět každá to o jedno zvýšení je jiná pozice tohohle polarizačního kontroléru. To znamená, posouvá vám vlastně ten polarizační kontroler a vyhodnocuje jednotlivý kanály zase v těch dvou nezávislých větvích za tím polarization beam splitterem. Pro takovéhle měření je to pouze zlepšení polarizačně závislých výsledků, nic jiného. Pokud bychom měřili na reálném systému za DVDMkem, tak by se to měření dalo použít pro inbandové vyhodnocení. Tady to bude všechno vyhodnocovat autoblendově. Nechceš taky něco říkat? No ne, už jsem říkal tady za rohem. Nějakou studentku pítil a my si říkali, že tak dlouho prý. Ten systém je multitaskový, to znamená, můžou tam běžet x aplikací. Mezitím, než doběhneme, kluci tady nemají jednu tu sondu, tak můžu nechat, jestli budete dělat nějaký kontroly konektorů, ale musím si vzít všechny adaptéry, musím si vzít
budete tady mít akorát 2,5 mm adapter. Kluci mají jakou sondu tady? To mají starou... Starou. Kluci mají sondu, ale tady ne. No, ne, tady. No, a tady jsou adaptéry, že? Máme to. Použitelný, takže jsou, když nám tady vrátí nějaká sondu. Tak. Teď jsem tam připojil sondu. Ta sonda je plný automat s auto-centering, auto-focus a měl jsem zapnutý všechny automatické analýzy. To znamená, ona se zaměří na jádro toho vlákna, udělá vyhodnocení a před nastavením jsem tam měl AEC vyhodnocení pro rovný konektory. Podle toho nám bude vyhodnocovat pro jednotlivý pásma, pro jádro, cladding, adhesive portion a contact portion, kolik ta norma dovoluje scratchů a defektů na tom daném konektoru. Je důležité je vědět nasadně na tu správnou šablonu od té správní normy. Takže tam to IEC, SM, SF, UPC, ORL, zkuste hádat, co to je. Je úplně jednoduchý, jenom hlavu používat. IEC nás nezajímá, single modový je jasný, single fiber, rovný konektor s útlumem obrazu 45 dB. Kása, nepotřebuji vědět žádnou normu. Kdybyste měřili multimódy, jakože občas se vám to stane, tak to asi tam musíte změnit, protože ta šablona a to kritérium vyhodnocení je jiný. Ale ono to tam nalistujete. Tady si můžete vytvořit svoji vlastní konfiguraci, nebo si načtete konfiguraci pro jiný typ konektorů a podobně. Za normálních okolností, ta sonda je dělaná pro lidi, kteří třeba pracují v datacentrech nebo kteří se nedívají, jestli ten konektor jak vypadá. Prostě to je pro školy a výzkumné pracovníky. Za normálních okolností, ty lidi se dívají pouze na tu letku, jestli je červená nebo zelená, jestli to prošlo tím doporučením, který pro ten konektor je předepsaný. No a pokud uděláme další měření, tak letka je červená, znamená to, že musím přečistit. Ve většině případů ty lidi se na to opravdu nedívají. Oni mají nastavený auto capture a v něm při smačknutí dalšího náměru ono ho to automaticky ukládá. To znamená, ty lidi mají nastavenou automatickou inkrementaci a jenom mačkají tlačítko. Jedou konektory a dívají se, jestli svítí zeleně nebo červeně. Ještě lepší je to na ty wirelessový, která u sebe nemá žádný kabel a ty lidi mají někde buď to položeného svého Androida, do kterého se to stahuje, nebo prostě jenom se dívají na tu letu. Tohle je dělané na FTTA, na Fiber to the Antenna, protože lidi, kteří lezou na sloupy a kteří dělají opravdu nastavení těch base stationů, tak oni se nebudou dívat na žádný display, nebudou se dívat, jestli tam mají nějaký scratche a podobné věci. Dobrá reference na tom má asi Mikos. Ty si koupili sice s kabelem sondu, protože ta bezdrátová ještě nebyla v té době, ale jak montují patch panely, tak výstupní kontrola, aby zákazníci netvrdili, že to bylo špinavý a že to dostali špinavý. Podívejme se reálně na aplikaci. Mikos je výrobce konektorů. To znamená, že používá tu sondu při výrobě. Proč by měl wirelessovou sondu, kde slabinou téhle sondy, wireless znamená, že to má baterky. To znamená, když to potřebuju, tak ty baterky jsou vybitý. Proč bych do výroby šel do něčeho, kde si tím budu přidávat potenciálně problémy? Co se týče optiky a co se týče toho čipu, který je vevnitř použitelný, tak ten je úplně stejný. Ty sondy jsou ve třech variantách s úplně manuální, relativně levné sondy, schodná konfigurace, jako máte vy, tu 400 základní, pak je 420, která má auto-centering, to znamená, že si automaticky najde, kde je to 9 mikronový vlákno.
a 430 nebo 435, to jsou, který mají autofocus a autocentry. To znamená, dokážete to dělat manuálně, dokážete vlastně zaostřovat manuálně, ale proč byste to dělali, když to za vás udělala automatika? Třeba pro výrobce konektorů je zbytečný, aby měli autofocus, protože ten autofocus vždycky bude nějakou dobu se zaměřovat na ten daný konektor. Ve výrobě používají vždycky stejnou mechaniku, stejný typ ferule. To znamená, že vždycky ta ohnisková vzdálenost bude plus minus ta sama. Ve většině případů oni si kupují jenom 420, který dělají autocentering, protože tam soustavně dávají stejný konektor, nedoostřují nijak, jenom se na to podívají a jedou na další konektor. To znamená, pro ně 430 jsou vyhozený peníze. Ale to jsem chtěl jenom využít času, než mě proběhne to měření na tom spektráku. Oni tam mají, tam už ty ženský mají vychytaný oči, takže těm stačí obrázek. Já si tam říkal, že tam byli, nás Michal provázal, tak právě tam měli teda mikroskop, Takže to, co jsem vám chtěl ukázat, je WDM Investigator, který dělá kromě veškerý vyhodnocení, který dělá standardní spektrák, tak on ještě kontroluje. Zda daný kanály jsou s dvěma polarizacemi. To znamená, jestli to je DP, QPSK, DP16QAM nebo něco podobného. Další vyhodnocuje vlivy na ty jednotlivý kanály. PMD Pulse Spreading. On ví, že ten daný kanál má jednu polarizaci, ale on se na něj díval ve všech polarizacích. To znamená, on ví, jak se v těch jednotlivých polarizacích rozšiřuje. To znamená, z toho on dokáže vyhodnotit, kolik PMDčka, jaký vliv mělo PMDčko v tom daném kanále na šířku toho signálu. Interchannel crosstalk. Dívá se na všechny kanály ve všech polarizacích. To znamená, pokud jeden kanál z nějakého důvodu přesahuje do sousedního kanálu, tak on ví, v které je to polarizace a dokáže říct, že ten daný kanál se nám vlejvá do sousedního kanálu. Nonlinear depolarization, to je vliv crossphase modulation. Poslední carrier leakage, to znamená, že je tam nějaká CV složka. CV složka v tom daném kanále. Dělám ještě jedno měření. Nechceme. Teď máme korektně nastavenou úroveň šumu. Buď to bychom museli zadat přesně vyhodnocení, aby vyhodnocoval pouze na těch daných kanálech, že ten WDM Investigator nám ukazoval hrozný marast. Ten obrázek byl k ničemu. Teďka jsem si nastavil úroveň detekce tak, aby mi nedetekoval všechen ten šum na těch jednotlivých vlnových dílkách toho DVD rastru. Teď sice vidím, že si mám špatně nahraný raster, ale vyhodnocuje mi to pouze ty daný kanály. Uděláme to ještě lépe. Já jsem říkal, že by to mělo přednášet. Nikdo bude odpočet. Takže teď vidíte, že tam máme 10 kanálů, tak jak to má být. Nemáme tam hromadu těch kostiček. A můžeme pokračovat v tom prezentaci, než se nám to doměří.
Zdá se mi, že ten kabel je čím dál kratší, jak se obmotává okolo té... A měl být celkem dlouhý. Tohle je příklad, jak vypadá ten, jak vypadá výsledek toho drift módu. To by se dalo použít na měření stability nebo na to dlouhodobé měření, který jste dělali. Jinak pak vám ještě můžu ukázat, jak jsem mluvil o tom použití toho RTUčka. To má přímo cable template mode, kde jsou grafy pro jednotlivý kanály nebo pro jednotlivý měření, který vlastně vám vyhodí všechny výsledky, které potřebujete automaticky. Neděláte žádný vyhodnocování fast reportem offlineově, tak jak to budete dělat teďka, ale ten systém vám to vyhodí okamžitě. Monitoring points pro drift mode ve většině případů se používají monitorovací porty za muxpondéry, a nebo monitorovací porty na zesilovačích. Zase závisí to, jaký systém měříte. DFBčko, to jsme si ukazovali na live signálu. Spectral transmittance je tohle výsledek nějaký spektrálně selektivní součástky. ETFu jsme sice si neukázali na live měření, ale ukazovali jsme si ty dva soubory proti sobě se šumovými čísly a s vyhodnocením. A teď vlastně software pro počítač v okamžiku, kdy jste zaregistrovaný na MyExpo, když půjdete na webovou stránku Expa, tak v pravém horním rohu je MyExpo, tam se zaregistrujete, máte přístup k veškerému softwaru, ke svýmu spektráku, ale máte možnost si stáhnout software pro vaše počítadlo. To znamená, že můžete si pro offline post-processing si dokážete ten software stáhnout. Pokud chcete dělat zpracování víc souborů, tak musíte mít Fast Reporter. Ta licence, kterou asi máte koupenou. Na zpracování jednotlivých souborů, tam ten software je volně dostupný. Mimochodem, pokud má někdo, nebo pokud je někdo u vás odpovědný za ty měřáky, tak vřele doporučuji zaregistrovat se na MyExpo, zaregistrovat si ty přístroje, přímo si je tam dát jako vlastní přístroje a tam si můžete zaškrtnout checkbox, že vám to automaticky posílá, kdy je dostupný nový software pro daný přístroj. Dokonce si tam můžete udělat to, že vám to říká, kdy je doporučená rekalibrační perioda. Pro spektráky Expo doporučuje jeden rok, na OTDRka doporučujeme dva roky, jak u Karych. Ovšem, vždycky podle ISO to závisí na vašem meteorologovi, jaká je kalibrační perioda pro jakýkoliv měřák. Pokud řeknete, že power meter používáte dvakrát za rok a kalibrační perioda bude 5 let, tak je to vaše rozhodnutí a musíte si ho obhájit před tím, kdo vás akreditoval. Nikdy výrobce, pokud vám výrobce řekne, že kalibrační perioda jsou 2 roky, tak se chová protizákonně. Počkej, může jako... Doporučit může, ne. Doporučit, no. Doporučit. Ale no, nesmí vám přikázat, že jednou za 2 roky musíte... Za přesnost a správnost měření odpovídá uživatel, takže to je stejně na vás. A to je to, co jsme se teďka bavili s panem profesorem Vašinkem, že ty měřáky, které tady máte, tak některý už jsou starší, třeba 5 let a tak dále. A pokud je
budete používat na nějaké měření a vyjadřování se k tomu, jestli vyhověly parametry nějakého senzoru nebo nějakého vlákna a tak dále, tak potřebujou mít platnou kalibraci. A to je zase na rok. Bude muset učinat. Může to být i na 2 roky, může to být i na 3 roky. Vy si budete muset napsat nějaké takové odůvodnění a s tím vám asi pomůžu. Protože i od Exfa je doporučení, který přístroj třeba vydrží rok, stabilita parametrů, která 3 roky a tak dále, některá 2 roky. Ale to, že vám někdo zničí konektor, to je otázka pár vteřin, tam jako v tomhle, pokud je to přístroj, který jde z ruky do ruky a je třeba v extrémně prašném prostředí, těžkém prostředí, má velký vliv na výstupní protokoly, tak je dobrý, třeba někdo ho kalibruje každý 6 měsíců, že? Když je to ve fabrice nějaká výstupní kontrola, nebo každý 3 měsíce. To může to být třeba vzájemným porovnáváním, to se taky dá. Že? Ale jeden primární normál s ním děláte porovnání. Třeba kalibrační power meter, který má 2% nebo 0,5% třeba s NIST traceability nebo s návazností na kalibrační laborku pro fibru, pak můžete dělat vlastně návazný kalibrace svých vlastních měřáků nebo verifikace svých vlastních měřáků. Ale to je o metrologovi, ten si musí napočítat, jak to má být, ten musí vědět, jaký nejistoty nebo co slibujete ve vlastních protokolech. Vy třeba do té řeže, tak tam se psaly protokoly a přímo datum kalibrace a platnost kalibrace, no, sériové číslo, kdy byl přístroj kalibrován a kdy ta kalibrace platí. Pokud si necháváte dělat kalibrace, tak každá kalibrační laborka má definovanou nejlepší měřící schopnost. V některých případech ty kalibrační laborky za moc nestojí. Tak jenom na to si dávejte pozor, je to v Čechách, je to velmi oblíbený sport. Že vám sice skalibrujou měřák, ale ta kalibrace vám potom je dost k ničemu. Ale většinou je levná. Tohle jsou testy nebo měření, které se dělají přímo během toho tréninku. Bohužel my tady žádný systém ani MUX nemáme, ale je to velmi podobné to, co tady děláme s tím změřením na tom CFPčku. Vyhodnocení u spektrálních analyzátorů jediný omezení, nebo kde bych si dával trochu pozor při měření na DVDM systémech, je v případě, že je vysoký integrovaný výkon, tak si dávat pozor, jaký maximální výkon váš spektrák je schopen změřit. Často se stane to, že přijde spektrák na opravu a chybí mu vlákno vevnitř. V okamžiku, kdy ho měříte za ETFou a ta ETFa spí pod ně, tak pak tam zmizí vlákno a ten spektrák pak už neměří. No, ale to je, myslíš, máte někde Ramana třeba, vysilovač. Už o tom jsme se bavili, se vám může vypraskat vlákno, který vevnitř. To uděláme s obědem, ale to je ta otázka. To bys měl asi někdy jíst. Řekněme. Jsme zakončili nějaký další bod, se budeme mít tyto na obědě, dáme hoďku a půl na nějakou. Lektor dá signál, až bude vhodný čas k obědu. Ten je vždycky. V tom případě může mít. 12. hodina. Byla. Takže teď jsme měli korektní nastavení toho investigatoru, takže vidíme, že měříme přímo na tom transponderu. Žádný vliv PMDčka, žádný crosstalky, žádná nelineární depolarizace, to CFPčko je dobrý. V tom druhém řádku každý ten výstup toho
toho CFPčka má na sobě filtr. To znamená, že ten spektrák registruje, že ty jednotlivé vlnové dílky jsou mírně karvované, mírně vlastně omezený těma výstupníma filtrama. Investigator je velmi povedená věc, pokud se dělá troubleshooting právě sítí, které kombinují koherentní a nekoherentní signály. Mimochodem, ta funkce PMB path spreadingu se nechá velmi dobře použít na vyhodnocení DGDčka, kolik DGDčka nám, jaký vliv má na jednotlivý kanály. Ta úza není úplně tupá, ono rozpoznává, jaká je rychlost podle tvaru toho signálu. On pozná, zdali to je desítka, čtyřicítka, nebo zdali je to koherentní signál. A podle toho si nastavuje thresholdy od 10, 10, od 40. A koherentní pouze řekne, že to je polmax. Pozná, jaká je ta modulace a zároveň, jestli ten modulační signál je gigovej, 10 gigovej, 40 gigovej. Podle toho si nastaví thresholdy, pokud vás to zajímá, ty thresholdy mám přesně napsaný někde. Vás by to s tebou zajímalo. Nemám, to ti elektronicky nikdo nedá. Píš si, Pepo, teď to bude na tebe. Takže pro 10-gigový signály to pod 7 pikosekund to kreslí tuhle zelenou ikonku. 7 až 14 pikosekund je warning, to bude žlutá. Na 14 pikosekund je danger. Pro 40 gigový... DGD. Pro 40 giga pod 3 pikosekundy to bude OK. 3 až 7 je warning, nad 7 je červená. Stovka ti neukázuje, že to je koherentní. Nebo stovka klientská a to bude taky. Stovka klientská je tohle, co měříme, to jsou 10-gigový kanály. Hmm. Tohle máme 10x10, to znamená, teď to vyhodnocuje jako 10-gigový signál. Ale carved noise proškrtnu, to znamená... To znamená, že to vidí filtrování toho laseru. Určitě, no ale to proškrtnutý, když to je... Toho znamená, nevidí nic. Toho nevidí nic. Nedokáže říct. No má na prvním kanálu nedokáže říct. Tohle v případě, že měříme s tímhletím na transpondéru, tak to závisí na tom, jak je to zadrátovaný v tom transpondéru. Pokud tuhle funkcionalitu používáme na etropu, tak to vidí vždycky, protože tam je vždycky vidět nějaký karvování, tam jsou ty filtry poměrně úzký. 12.5. Tohle bylo, řekněme, základní prezentace na spektrák. Odpoledne bych se, xkrát jsem tady řekl in-band, out-of-band, odpoledne bych se zabýval právě impairments, jaký jsou vlivy v okamžiku, kdy kombinujeme amplitudově fázově modulovaný. Co nám říká ITUT o inbandovým a outbandovým měření, jak je to pro RO-ADM a jak je to pro koherentní signály. Takže tohle bych udělal odpoledne a tím bych asi skončil, nebo přidáme, můžeme udělat část disperzí, anebo můžeme udělat část OTDRka, tak aby jsme se dostali do celého toho, podle toho, do kolika chcete vydržet. Mm-hmm. A nebo jestli chcete teďka pokračovat, že ve 12 hodin je narváno v hospodě, tak
Myslím, že nebude normální. Bude, to pohledně. Normální lidi mají prázdniny ještě. Jak chcete? Pokud si chcete pohrát, váš spektrák znáte, jenom porovnat to s tímhletím trochu víc nabitým, tak je možnost. Náměry jsme udělali na obou dvou. Pokud se podívám na centrální vlnovou dílku, tak se liší o 6 tisícin nanometrů. Se neliší. Na prvním kanálu teda, navíc jsem nekoukal. Ty spektráky, co se týče nejistoty vlnové dílky, tak tam většinou není žádný problém. Pokud ten měřák není po pádu ze střechy nebo něčem podobným, kdy může být poškozený, je tam rotating prisma jako monochromátor. Pokud funguje, tak je velmi přesný. A jsou i takový, a z Čech jsou i spadlí z relativně dobrých veše. Utražený úplně monochromátor a podobný věc. Jinak teďka, pokud se podíváte na všechny spektráky, které jsou na trhu od různých výrobců, tak tento SPčko je v rankingu asi jeden z těch nejlepších. No, jako podívej se teď, jak to vypadá u tebe, jo? Furt lepší než to 312. To je fakt, tam je to daleko víc. A tak ne to. Tak to je vidět výsledky, ale nejde do článek, kde jsou citace. Jaký citace? Kde? To víš, jen do poslání. Brückner. Nejde pomáhat, že si zprávě, jakože musí změnit to poslání. Zazbu Vašinka, ten podpisový, ten vždyžení název. Byli jsme v kyně a teď vám popíšel. Nevím, jaký jsou testovat. Jako nechci to chlapům zhazovat, ale tam moc vody nevidíme. Ale pošlu tě to z toho důvodu, že je to prax, jako záležitost. Tak chci, aby tam byl ten prax, jako náhled. A tam najdu nějaký zásadní přínos. Uvidí, jako já ti to, jestli můžeš si na to podívat, tak budu rád, když si na to podívat. Jsi jako oponent. Ty jsi jako oficiální oponent a já jsem tvůj našeptávač. Jako no, oni se to nedoví, jako že oponuje. Ne, tak uděláme diskuzi k tomu. Jo? Pánové, ke spektráku, napadá vás něco, co jsme přešli příliš rychle, nebo o čem jsme se nebavili vůbec. Teď bych se zaměřil opravdu na to měření, to, co, s čím se můžete potkat v sítích, nebo to, co vidím já jako trendy. Je to prezentace, nebo je to kostra, ty prezentace je z minulého roku, ale je soustavně updatovaná. Takže... Já bych možná tady se zeptal za kluky, jo. Vzhledem k tomu, že měřejí různý jako třeba spektrální charakteristika v závislosti na polarizaci toho stupního signálu, je možný, nebo jakým způsobem by se mohli dostat k rovní, kdybych chtěl dělat analýzu polarizačních náměrů jednotlivých skenů podle spektra.
nějaká oficiální cesta. A nějaká neoficiální cesta. Ukrát svůj laptop. Kdyby na to narazil. Nebo nějakou trial verzi, třeba bez záruky, jo. Prostě i třeba za peníze, jo, protože když budou mít aplikaci. Raw viewer, který se dívá do dvou hlavních polarizací. Ne, do jedný. Single, jim by stačilo single polarization. To znamená ten starý raw viewer předtím, než přišli po Linux. Ten by asi šel. Ten mám asi v počítači. Jo? Ale dnes měli bys to nikde. Tak. No, protože taková škola je pak schopná to prezentovat, protože ty výsledky potřebuji publikovat. To ne, to je jako, já si to prostě nechám jako top a nechám to maximálně třeba ale studentům kolegu jako hodně nebo něco takového. Ale jako, ten skutečně... já to nepotřebuji jako publikovat jako takhle, že bych potřeboval jako honit články nebo takový to. Není pro mě to, ale jako prostě nechci ukázat, by to bylo dobrý. A pak druhý dotaz byl, co jsme rozebírali s Pepou, jestli jde vlastně v tom softíku od Exfa, jestli můžu vlastně dát několik náměrů spekter a proložit si to, pokud mám stejnou XY nebo OSu, a prostě podívat se na ty spektra, jakože otevřít si ty náměry a dát si to prostě... Jo, jako v otevřeku je více křivek najednou, no, tak prostě, více to, spektrál. Chápeš, abys to mohl porovnat si a takhle se s tím hrát, jo. A právě Pepa říkal, že to ne, že to i, že to ani v budoucnu vypadá i, jestli to nějak asi... A dá se to exportovat do ASCII nebo něco takového prohlídnout někde? Protože ten OS něco, ten soubor, vlastně, ve kterém se to uloží, tak to je unifikovaný, že jo, od Exfa. Má víc interní kompresie. No právě, jako to je schovaný, že jo, takže tam jako těžko z toho dataminingu něco dostanu. A jako tak, abych si s tím mohl nějak třeba MATLAB, abych si mohl dávat křivky. Je problém, to není OTDR-kový náměr, tam těch náměrů je podstatně víc. A tam jsou všechny náměry ze všech polarizací. A ono to není udělané jako textový soubor, ono je to udělané skoro jako databáze. V tom Polmux spektra. A kdyby si udělali bez Polmuxu single polarization scan? To je úplně jedno. Je to byl jeden náměr. OUSA WDM file má stejně měřený ve všech polarizacích, až na to, že ten polarizační kontroler nepoužíval jako kontroler, ale jenom jako chopper. Mm-hmm. No tak chopper to znamená co? Aby to jako se do chopper. Jako náhodně, jo? Jako scrambler, že by to scramblovalo. Že to není, že on by si to postupil, že... Jo, aby dosáhnul polarizační nezávislosti. Nízký PDL-ko, tak on to roztočí. To je furt stejný file format. Je úplně jedno, jestli to vyhodnocuješ jako Polmax nebo ne. A když nemáš SPčkový spektrál, ale máš jenom S-kovej, je formát stejný. Akorát tam se ti nic netočí, ale je to furt takhle blbě formátovat, že tam nikdo neuvidí. Když blbý spektráky vyrábí každý, tak proč bychom to nedělali taky? A když on zaradil, to exportoval ty data, ty výsledky, ty náměry. To je ze starého spektráku. I z novýho. Novýho ne. Ne? Ze 400 to ne. Z Bčka, jednoduché. Já žiju ještě o generaci dřív, no. To ještě... Ale tyhle ty co ty starý Bčka, ty to umí, anebo ne Bčka. Tak to znamená, že raw viewer pro single polarization jen pro interní potřebu a na dobrý slovo, no, že publikovat se z toho nedá. Ne, to já nepotřebuji jako publikovat. Ale můžete, kdyby už něco potřebovali publikovat, tak to můžou poslat tobě, ty to prohlídneš a dáš jim to zpátky. Já to můžu poslat Danielovi Gariafilmu a on jim k tomu udělá vyhodnocení a udělá obrázky. Ale bude za to chtít peníze, alebo... Pokud jich je málo, tak to nejde. Takže takhle jsme to dělali taky, ale to se jednalo o Orange a o velký projekt. Tam jako nám vyšel stříc hodně, protože ta analýza od něj byla perfektní. On se dokáže podívat do každého toho náměru úplně samostatně. No, trochu jsme se zasnili, vrátíme se do reálu. Je to měřák, který má být dělaný pro lidi.
lidi takovýhle věci. Já vím, no. Klik a mám report a jsou spokojen. Svítí to zeleně, všechno mám rady. Na akademický půdě. Lidi chtějí tenhle WDM Investigator, kde oni už ani nerozumí tomu, jak vypadá ten shape toho signálu. Je sice krásný mít high resolution spektrák, ale ten člověk, který ho používá, on stejně z toho nepozná, jestli to je DPQPSK nebo DP16QAM. Takže sice je dobrý to mít, ale... Musím to mít taky operátora, který s tím musí zacházet a pracovat. Pravdu mám vyhodnotit to. V tomhle je prostě jeden trend, který je jasný v provozu těch sítí. A to znamená počítat s tím, že inteligence bude v tom měřáku a někde v nějakém firmwareu, kdežto ty lidi se střídají, točej a že naopak jako chci šetřit na zaměstnancích, tím pádem nepotřebuji někoho unikátního, kvalifikovaného, ale na tenhle ten provoz potřebuji člověka, který včera dělal v řeznictví a dneska tady půjde montovat optiku. Klik, svítí zeleně. Bohužel je to tak, včera metalika, dneska optiku. No, ale stejně těmhletěm lidem to musí říkat nějaký lidi, kteří tomu rozumějí a musí nějak metodicky víc. To. A pak když dojde k nějakým průšvihu, tak musí říct, proč ten měřák kecá, no proč. Ten měřák na to už nestačí. To jsme tady správně. Ten člověk očekává takovýhle obrázek. On vidí, že třetí kanál je jeho koherentní kanál. Teďka vidí, že sousední kanál má zvýšený PMDčko. Pokud budu mít chybovost tady na tom kanálu, tak to bude s největší pravděpodobností kvůli PMDčku. Interchannel crosstalk, to znamená, že ten DVDM, že tenhle ten polmaxový signál má pravděpodobně ujetou nominální vlnovou výuku. Nonlinear depolarization na tomhle kanále je žlutý s warningem tady. To znamená, že ty sousední kanály nebo ten kanál vlastní má moc velkou úroveň a vlastně dostává to v tyhle oblasti vlnových dílek do nelineární charakteristiky. Carrier leakage s největší pravděpodobností tyhle ty dva lasery mají blbě nastavenou pracovní charakteristiku. Myslíte si, že to ten člověk pozná z toho náměru? Na to člověk musí mít ty znalosti a musí vědět. Jako. Jednak vy musíte vědět perfektně, co máte v tom daném systému, od koho jsou jednotlivý transpondéry, odkud jdou, kterým řetězem RO-ADM multiplexu prošli. No. Pokud to nevím, tak tu analýzu z klasického spektráku neudělám. Já potřebuji nějakou inteligenci, kterou mi dá přímo ten spektrák. Tak je pravda, že to je jednodušší, že jako opravdu toho člověka, aby nemusel mít celou tu trasy, tady, ale všechno rozumět všemu. A... Tady z toho je schopný udělat základní troubleshooting, nebo docela rozumný troubleshooting. Sorry, každý. Jasně. Nezná. Čím dál tím víc, no. Neználek. Četli jste posledního neználka? Ne od Nikolaje Nosova, ale od jeho syna. Ne. Takový zvěrstvo jsem v životě nezažil. V Rusku nejsme tak často jak ty. Cože? Tak, nejsme tak často jak ty v Rusku. Nám večer naše ženský čtou úplně jiný věci. Který? Z ruky. Z konta. Proč vlastně spektráky začínají být čím dál důležitější nástroj? Dřív byly DVDM-kový systémy braný jako transportní technologie, která byla point to point. To znamená, DVDM-ko bylo skutečně z bodu A do bodu B přenést 40 kanálů. V tuhle chvíli jsme s kombinacema s RO-ADM multiplexama, kde každý kanál je ovlivněný trochu jiným šumem, nebo každý kanál má trochu jiný, jinak je na tom energeticky, tak spektrák je jediný nástroj, který je schopný dělat nějaký troubleshooting v té síti. V point-to-point architektuře ve většině případů stačilo to, co nějaký Fabry-Perutovský analyzátor na konci, na Demaxu, jakou analýzu udělal, co se týče energie, co se týče nějakého základního vyhodnocení šumu. V tuhle chvíli
kdy mixujeme různý modulační formáty, kdy kanály nám procházejí jiným chainem zesilovačů, tak ta inteligence toho spektráku musí být podstatně vyšší. A objevují se nový vlivy, které nám ovlivňují chybovost v jednotlivých kanálech, crosstalky, nelinární jevy, to, co už jsme tady xkrát zmiňovali. Pokud se podíváme na vyhodnocení, jak je to s DVDM-kovýma line kartama, tak jednoznačný trend je všechno do koherentních vysokorychlostních systémů. První dvoustovku, kterou jsem tady ve východní Evropě měřil nebo viděl, tak ta byla na CESnetu a bylo to dvoustovka 200 giga DP 16 QAM, který se umělo při zhoršení parametrů přepnout na DP QPSK. Přesně to kopíruje ten trend, který je v celý ty Evropě. Co se týče rychlejších systémů, tak nejrychlejší systém, který jsem viděl nasazený ve východní Evropě, tak byla 400 na Rostelecomu a to byl ještě prototyp a museli za to dát raketový peníze. Co se týče komerčně nasazených, tak stovky začínají být a soustavy jsou ještě relativně drahé. Ale trend je jasný. Proč vlastně nějaký fancy modulation schemes, proč DPQPSK, proč nezůstaneme u NRZ? Jednoduchý důvod. My soustavně používáme jednu fyzickou vrstvu, která má limity hlavně disperzní. Znamená PMDčko a chromatická disperze. My chceme použít stávající fyzickou vrstvu, aby jsme v jednotlivém kanálu přenesli vyšší kapacitu. To znamená, že se musíme dostat spektrálně na podstatně užší kanály, tak aby byl co nejméně ovlivněný chromatickou disperzí a PMDčkem. To je jediný důvod, proč jít na fancy modulation s tím. Druhá věc, v každé polarizaci přenášet část toho signálu, tak, aby jsme se dostali na co nejnižší baud rate v tom daném kanálu. Client side a line side. Client side v tuhle chvíli standardizovaná pouze stovka, nic jiného. To znamená, nejrychlejší klientský interface je CFP 4x25 nebo 10x10, který jsou jenom, který nemají standard, ale jsou, je to vlastně, jak se to jmenuje, multi-supplier MSAM, multi-supplier agreement. Multi-supplier agreement. To znamená pro client-side interfejsy to, co jsme si tady ukazovali, 10x10 giga nebo 4x25 giga v O-bandu. 10x10 je v C-bandu standardní, ve většině případů standardní CVD a vlnový dílky. Line side, sériová optika. Možná client side začínají se objevovat CFPčka, které jsou taky sériová optika s koherentní optikou. První snad, který jsme viděli, tak je od Finisaru. Komerčně dostupný by měl být někde v polovině příštího roku. Ještě nejsou ani prototypy. První, co bylo, tak se dělali kompatibility testy s našima měřákama a to ještě byl evaluation board. To znamená, ještě to nemá formát CRT. To je, co se týče client side a dál Honza řekl, že se nebude bavit o transportu data, to je poslední, co jsem o tom řekl. Co se týče line side, tak DPQPSK u všech 100 gigových systémů je 95% všech systémů používá DPQPSK. A nebo DQPSK, differential QPSK. Co se týče klientské strany, ve většině případů se měří právě jenom chybovost nebo spektrákem se kontroluje, zdali daný kanály nedriftují nebo jsou stabilní ve vlnové dílce a ve výkonu. Co se týče
line sight, to znamená toho, co jde do toho DVDMka, tak je to právě vyhodnocení spektrákem, anebo pokud jsme přímo na transponderu, tak se dají použít modulační analyzátory, pak z nich ukážu nějaké náměry. Co se týče optical modulation analyzeru, tak jeden jediný dodaný tady v Čechách je na CESnetu. Linesight, pokud se podíváme na starší systémy, tak 2,5 giga bylo schopný akceptovat nějakých 16 000 pikosekund na nanometr. 10 gigovej byl kolem tisíce, to znamená, to odpovídalo řádově 80-100 kilákům vlákna a za ním se dávalo kompenzační vlákno nebo kompenzační mřížka. Co se týče 40-gigových systémů, tak tam už limit byl 60 pikosekund na nanometr. Spectral efficiency, v okamžiku, kdy jdeme na jiný modulační schémata, dokážeme se dostat na podstatně užší spektrální čáry, to znamená podstatně nižší závislost na chromatické disperze. Máme úzký signál v spektrální rovině, není rozšiřovaný, každá ta vlnová dílka sice cestuje jinou rychlostí, ale nerozšiřuje nám tolik. Jaký jsou trendy, jak zvýšit rychlosti v transportní síti, je Constellation Multiplicity 16 QAM je pro 200 giga s největší pravděpodobností to nejpravděpodobnější modulační schéma. 64 QAM už se neúplně dobře v optické rovině dělá, takže myslím si, že 16 QAM bude na dlouhou dobu to, co se bude používat. Zvyšování symbol rate, musíte mít rychlejší elektroniku. Elektronika v tuhle chvíli je někde na limitu kolem 35 gigabodů, takže z toho vám vyplývá, kolik se dá asi na každý oko toho konstelačního diagramu udělat. Třetí trend je Constellation Multiplicity. Cisco to dělalo už pro 100 giga, kde dělali Super Channel, kde bylo namodulovaných třeba 10 subcarriers, 10 kanálů na jedné nosné. A nebo kombinace všech tří dohromady. Jaký je trend transportu? Už jsem to zmínil, všechno jde do OTN-ka a řízení přes OTN-ko, případně dynamicky přes GMPLS. Colorless, directionless, contentionless, rekonfiguratelný airdropy, všechno koherentní nebo všechno dual polarization. Tohle přeskočím, tohle všechno umíte. Docela zajímavý je vyhodnocení efektivity. Většina těch systémů je DQPSK, ačkoliv říkají, že jsou QPSK, je to jenom o tom, jakým způsobem se mění fáze v daném systému. Differential se dá údajně dělat podstatně rychleji než standardní. Tohle je jaký trend je asi v rychlejších systémech, to vlastně shrnutí ty tabulky. Pro single carrier, pro 500 giga se předpokládá, že to je nějakých 7 let, aby se ta technologie vůbec dala vyvinout, než budou nějaký prototypy, které by se daly aspoň trochu používat. Dual carrier, tohle už je technologie, která se dá dostat jako nějaký testovací vzorky. Z 10 subcarrier dělá to Cisco, dělá to Infinera a dělá to víc výrobců, takže takovýhle systémy už se dají použít. Když se podíváte na šířku toho pásma, je to 190 GHz,
To znamená, všechno už počítá s FlexGridem. Tak. To bylo něco jako... Co vidíme jako trend na trhu. Teďka se podíváme na jednotlivý vlivy, jak nám působí na DVDMkový signály. Máme vylistovaný 4 hlavní, PMD pulse spreading, rozšíření pulzu vlivem PMDčka. Dá se testovat na standardních nekoherentních kanálech z toho, že se díváme na celý signál ve všech polarizacích a vlastně sledujeme, o kolik se rozšíří v jednotlivých polarizacích. Díky bohu to PMDčko na tom vlákně je a bude, vždycky to ty lidi budou muset měřit a testovat. Nijak se nedá predikovat. Interchannel crosstalk, v okamžiku, kdy jdeme na vyšší modulační rychlosti, tak v optické rovině transformace ten kanál bude vždycky širší. To znamená, ty sousední kanály budou přes sebe nějakým způsobem se překrývat a ten interchannel crosstalk bude ovlivňovat bitovou chybovost obou dvou sousedních kanálů. Nelineární jevy díky kerovskému efektu, vlivem vysoké spektrální hustoty se nám lokálně může změnit index lomu. Index lomu nám bude měnit fázi signálu, to znamená, bude to zabiják pro všechny fázově modulovaný signál. To znamená, v okamžiku, kdy kombinujeme amplitudově modulovaný signály, kde nám třeba 40 kanálů amplitudově modulovaných, běží vláknem a všechny mění amplitudu, tak se v nějakém místě se protnou a energeticky to místo bude to zahřívané nebo bude mít tak vysokou hustotu výkonu, prostě bude změněný index lomu. Pro ten koherentní kanál to bude prakticky něco, co bude modulovat jeho fázi. To znamená, bude to vytvářet fázový šum pro ten fázově modulovaný signál. To je taky důvod, proč většina těch výrobců doporučuje guard bandy mezi fázově modulovanýma a amplitudově modulovanýma signálama. Jinak je na to docela zajímavá studie od University de Parma z ALU, kde zvyšovali úroveň nějakých 40 nebo 80, myslím, že 40 kanálů a zjišťovali, kdy se daný vlákno dostane do nelineární charakteristiky, kdy bude vlastně tak degradovat ten přenosový systém, že se nebude použitelný. Bylo to jenom o výkonové hustotě. Carrier leakage znamená, že máme nemodulovanou část signálu, většinou špatně nastavená pracovní charakteristika laseru, nebo ten laser umírá. Když se podíváme na vyhodnocení starších systémů DVDMkových s 10-gigovýma nebo amplitudově modulovanýma signálama pouze, tak šum byl prakticky šum zesilovačů. U nových systémů, který kombinují koherentní, nekoherentní, je to šum zesilovačů, šum z nelineárních jevů, z crosstalku a z carrier leakage. To znamená, že podíváme-li se na vyhodnocení nových systémů, tak každý prvek, který máme v síti, je zdrojem nějaké části toho šumu. O tomhle obrázku jsme mluvili už xkrát. Pokud se na to podíváme, jakým způsobem vlastně ten systém opravit, tak u PMDčka, tam toho moc neupravíme, tam prostě musíme najít buď to spektrálně část, protože DGDčko je i funkcí vlnové délky, tak buď to spektrálně musíme najít kanál, který je méně ovlivněný DGDčkem, anebo prostě ten koherentní kanál přesunout na jiný vlákno úplně.
znamená, s tím PMDčkem se hold musíme naučit nějakým způsobem žít. Lze to do jisté míry provést detailnější troubleshooting. Existuje něco, co se jmenuje QPOTDR, který je schopný lokalizovat úseky, které mají třeba zvýšený PMDčko. Ve většině případů to místo, pokud PMDčko narůstá lineárně, tak ty koherentní systémy se s tím dokážou srovnat. Pokud je tam drastická změna nárůstu toho PMDčka, to je většinou to místo, kde dochází k masivní depolarizaci. To znamená, tam to je místo, který bude ovlivňovat DGDčko celého toho systému, který bude zapíjet ty koherentní kanály. Interchannel crosstalk, jak s ním žít, je to, buď to se udělá decentralizace na decentralizace toho kanálu v rámci toho kanálu, tím, že se mírně přeladí čip, tak, aby nebyl přesně na nominální vlnový dílce toho ITUT gridu, anebo se mu dá GarageBand, nebo se vymění celá ta linecard. Nelineární depolarizace, to je o výkonu, to znamená vzít spektrák a kontrolovat výkonové poměry po celé trase, kontrolovat, v kterém místě si přidáváme příliš mnoho výkonu a dostáváme se do nelineárních charakteristik. Co říká ITUT o měření DVDMkových systémů? Doporučení G697 nám definuje, jakým způsobem se vyhodnocuje šum. To znamená, v polovině kanálového intervalu úroveň šumu z jedné, z druhé strany, polovina intervalu, tohle je naše signal to noise ratio. Ovšem, přímo tohle doporučení říká, že je to pouze pro point-to-point systémy. Většina, na začátku jsem řekl, že většina DVDMkových systémů je point-to-multipoint, používá rekonfigurovatelné etropy. To znamená, že to samé doporučení říká, že v případě point-to-multipoint bude signál to noise ratio vyhodnocený out-of-band metodou řádově o 15 decibelů horší. To je to, o čem jsme se bavili, o in-bandovém vyhodnocení pro ADM, kde ta úroveň toho šumu je na úrovni ty ASMIS. To je lépe provedené inbandové vyhodnocení, jak funguje polarization diversity. Tato část signálu je náhodně polarizovaná, tahle je striktně polarizovaná. Spektrák musí umět rozhodnout, která je která. Tohle je obrázek z Modulation Analyzeru z DPQPSK, tohle myslím měření z CESnetu před třema lety, se nemýlím. S Arturem. Tohle přeskočím, tohle jde do vyhodnocování, proč používat optical sampling, protože ty modulační analyzátory jsou dva typy, to, který pracují čistě v optické rovině, kde se přímo vzorky berou v optical domain, anebo se dělá opticko-elektrická konverze a používá se standardních modulačních analyzátorů, osciloskop modulů. Tak, jak vyhodnocovat inbandový šum? Opět to samé doporučení nám říká, že v DVDM systémech nejde vyhodnotit, v DVDM systémech s dual polarization kanálama nelze vyhodnotit šum, lze. Oni říkají, že jen
not enough extinction, není, jak to říct, není, nelze dostatečně rozlišit, která polarizace je která. Exponatu má dvě metody, jedna, která je standardizovaná podle IEC nebo podle China Standard, která používá vypínání jednotlivých kanálů, kde vy si vytváříte něco jako mapu backgroundového šumu. Druhá varianta je, která používá tu referenční metodu, kde porovnává charakter šumu z místa, který není ovlivněný nelineárním šumem. Ta první funguje tak, že uděláte náměr a pak postupně chcete vyhodnotit buď to jeden kanál nebo všechny kanály, kolik šumu dostanou, nebo kolik mají v místě toho vyhodnocení, tak postupně zapínáte a vypínáte ty daný kanály. Řekl jsem, že je to na základě China Standard a ITU. China Standard definuje pro tuhle metodu vlastně dvě pásma 0,2 a 0,4 0,2 a 0,4 nanometrů a z toho vyhodnocuje, kolik šumu je v daném kanále přem a vypnutém kanálu. To znamená, že je to vlastně je to fixní grid, kterým vyhodnocujete, kolik který okno má šumu. Něco podobného jako Schroeder metod pro vyhodnocení šumu pro ADEM systémy. To je China Standard. Ta druhá metoda je IEC. Tahle norma už není under revision, je od března to skutečný standard, která integruje přes tvar toho signálu, kolik tam šumu je přesně podle tvaru toho kanálu, kolik je při zapnutým a vypnutým kanále. Jinak technicky je to úplně to samé, to znamená China Standard to má ve dvou definovaných pásmech, IEC to má přes shape toho daného kanálu, jinak vyhodnocení úplně stejný. Druhá metoda je, který my říkáme Extended OSNR, která jsou na to dva patenty, jeden má Exflow, druhý má ALU. Když půjdete do Google Patents Nonlinear Noise Characterization in Polmax Systems nebo něco takového, tak najdete dva patenty, nic jiného. Druhá věc, kde se to dá najít, je na University of Parma mají všechny výzkumné zprávy, tak tam se dá najít, kde s 80 kanálama s 50 gigovým spacingu porovnávali vliv šumu a zvyšovali výkony pro jednotlivý kanály a dělali velmi podobné vyhodnocení. Tady, jak to funguje v našem případě, OSNR Extended a OSNR Extended je právě to, ten šum z nelineárních jevů, pokud je velmi podobný, tak normální OSNR je to, co nám bude ovlivňovat chybovost. Pokud je vyšší OSNR lineární než nelineární, tak je tam poměrně malý vliv nelineárních jevů. Pokud je to naopak, tak v ten okamžik máme kanál, který je ovlivněný nelineárníma jevama. Vyhodnocení se dělá referenční měření někde na začátku, hned za wavelength selective switchem nebo přímo na tom transpondéru a pak se vyhodnocuje v jednotlivých místech toho vyhodnocovaného systému. A to jeden velký limit, celá tato metoda, pokud se používá někde shaping v optické rovině, tak ta metoda má poměrně velkou nejistotu.
Mám tady náměry přímo na tom notebooku, takže pokud by vás to zajímalo, tak vám ukážu měření, které jsou dělané třeba v Rusku na Yandexu, který mají koherentní signály smaštěný dohromady s amplitudově modulovanýma signálama, nebo náměry, které jsme dělali na PSA v Polsku, kde oni mají čistě koherentní kanály na jednom separátním vlákně a měli problémy ne s cross-phase modulation, ale se self-phase modulation, protože přebudili celý to vlákno. Pre-amplification byla příliš velká a ten systém stejně měl vysokou chybovost. Tohle je vlastně porovnání, velmi podobně jako jsme tady porovnávali dvě různé polarizace, tak tady v tom případě porovnáváme první měření na tom signále, který nebyl ovlivněný nelineárníma javama, a porovnáváme ho s místem, který má jistý ovlivnění nelineárníma javama. Pokud se podíváme na shrnutí, tak pro systémy, které používaly 10-gigový a pomalejší kanály, bez rekonfigurovatek multiplexů, tak se dá použít standardní IC autobandový pro měření signálu to noise ratio. Pro všechny ostatní, které jsou s RO-ADM nebo který používají jiný modulační schémata, vždycky vyhodnocení inbandový. Pro koherentní kanály to už musí být polmaxový vyhodnocení, znamená s vestavěným polarizačním kontrolérem. Úplný shrnutí pro signal to noise ratio jsme si o tom říkali, pro chromatickou disperzi a PNDčko, pro 10-gigový a 40-gigový systémy nekoherentní vždycky se musela provádět kompenzace chromatické disperze a sledovat, kolik PNDčka je na daném vlákně. Pro koherentní systémy ty naopak potřebují, nebo pro ně výhodný, pokud nějakou chromatickou disperzi mají, protože nejsou schopní interferovat a vyměňovat si energii mezi jednotlivými vlnovými dílkami. To znamená, podle typu DSPčka jsou schopní pracovat na vláknech, který mají 60 000 pikosekund na nanometr. Co se týče PMDčka, opět podle typu DSPčka jsou schopní pracovat s extrémně vysokýma hodnotama PMD kolem 30 pikosekund bez problému, ale v okamžiku, kdy mají rychlé změny PMDčka, tak oni nejsou schopní udržet tracking toho konstelačního diagramu. To znamená, pokud mají rychlé změny PMDčka, tak ten systém je nestabilní. A je to naopak ještě horší než to, co bylo u nekoherentních systémů, protože nekoherentní systémy zvyšovaly chybovost, kdežto koherentní systémy v okamžiku, kdy ztratí tracking, tak ten systém spadne úplně. To znamená, ne, že se zvýší chybovost, no, prostě přestane fungovat. A pak vlastně to DSPčko hledá, se dělá recovery a trvá to, může to trvat sekundy, než se vrátí do nějakého stavu. Po hodinách to dělám. Kafe.